Vstupte do live kasína Sazka her. Zahrát si můžete online ruletu. Sázky otevřeny. Doufám, že tady někomu ta vysoká červená pomohla. Ne. Máme tady 13 z malé série, černá, nízká, lichá, druhý tucet, první sloupec, sousedící číslo. Máme tady jedničku, máme tady 13 z malé série, černá, nízká, lichá, druhý tucet, první sloupec. Já o pauze nevycházím. Tak máme tady 26 z velké série, černá, vysoká, sudá, třetí tucet, druhý sloupec. A nic z toho nebude. Máme tady 16 z malé série. No, tak to Máme se tady nesmíš. 14 sázky otevřeny. No, já za to nemůžu, černá nechce vás. Co dělal za backflip, tak kulička. Máme tady 20... Tak máme tady 35 z velké série, černá, vysoká, lichá, třetí tucet, druhý sloupec, sousedí sázky Sypačka. otevřeny. Máme tady No, čurák douby. 21, 20. Ty stížnost na 5 bose, ale ne na dealera, prostě. Dobré, to mě nevadí. No, máme tady 8 z No, malé tak to série, určitě nemám černá, co. nízká, sudá, druhý sloup. Máme tady 24 z malé série, černá, vysoká, sudá, druhý tucet, třetí sloupec a sousedící čísla 10, 16, 30. To skakal. Máte dvojku z velké série, černá, 25, 17. Prostor pro sázky. Tak si taky nech svůj vánoční dárek. No, máme tady 21 z velké série, červená, vysoká, lichá, druhý tucet, třetí sloupec, sousedí v následujícím spinu proběhne výměna dealerů. Snad se vám u kolegyně bude dařit lépe. No. No a loučím se s vámi tucet, druhý sloupec a sousedící čísla 23, 10, 24 a 16. Předám ruletu kolegy. Co máte za srandičky? Já jsem tady, no, budu váš dealer na tohle půl hodinu. Nazdar, společku, nazdar. No já ho nemám, já se o něm ho nedal, já jsem žádnou nevyfasovala prostě. Nemám motýlka, výherní číslo je 26, je vysoká, sudá, patří do třetího tusta druhého. A to cítil. Jo, já si to ofinu střám sama. Výherní číslo je 8 je vysoká, sudá, patří do třetího tusta prvního. Co to je? To je piča. A jo, tak měl. Výherní číslo je červená 19, je vysoká a lichá, patří do druhého tucta prvního sloupce. Krásný dobrý večer, já jsem Darina a budeme spolu hrát tady. Teda nebudeme chodit dom. A výherní číslo je červená 18, je nízká a sudá, patří do druhého tuctu a třetího sloupce, sousedí s čísly 9, 20. A výherní číslo je červená trojka, je dobrý, ne? A výherní číslo je černá 6. Já hraju Zombie Monster Truck. A výherní číslo je černá 24, je vysoká a sudá, patří do druhého tuctu a třetího sloupce, sousedí s čísly 10, 5, ale já to nemůžu dělat, to prostě výherní číslo je červená 30, neližu. A výherní číslo je červená 12. What the hell, man? No dobře, výherní číslo je černá 11, je nízká a lichá, patří do prvního tuctu a druhého sloupce, to není moc skibidi od vás. A výherní číslo je černá 10, to máte pravdu. A výherní číslo je červená 7. A výherní číslo je červená 18, je nízká a sudá, patří do druhého tuctu a třetího sloupce. A výherní číslo je červená 9. A mám 5 psů doma a výherní číslo je černá 33, je vysoká a lichá, patří do třetího tuctu a třetího sloupce, sousedí. Takže jestli chcete, můžete dojít na návštěvu. Výherní číslo je desítka černá, je nízká a sudá, patří do prvního tuctu a prvního Máš sloupce, desítku? Nebo já mám to. Ale já ne. A výherní číslo je černá 24, je vysoká a sudá, patří do druhého tuctu a třetího sloupce. Je z malé série a sázky máte opět do té, ale... No nevím teda, výherní číslo je černá 16, je nízká a sudá, patří do druhého tuctu a prvního sloupce, sousedí s čísly 5, 24, 0. A výherní číslo je černá 6, jsem chtěla úplně to, a jenom ráno. Myslím. A výherní číslo je černá 29. ne. A výherní číslo je červená 30, je vysoká a sudá, patří do třetího tuctu a třetího sloupce, sousedí s čísly.
A výherní číslo je červená 12, je nízká a sudá, patří do prvního tuctu a třetího sloupce, sousedí čísly 7, 20. A výherní číslo je černá 33, je vysoká a lichá, patří do třetího tuctu a třetího sloupce. Takhle. A výherní číslo je červená 12, říkal, že sem chodit bude. Dneska to nebyl. Może to A už výherní skákalo. číslo je černá 35, je vysoká a lichá, patří do třetího tuctu a druhého sloupce. Já bych vás dala normálně za recepci. A výherní číslo je červená 18, je Píšu, přesto plítíme ty peníze. nízká a sudá. Se nikdo nehlásil na dílera. A výherní číslo je červená 7, je nízká a lichá, tak potřebujeme kuchaře tím pádem. A výherní číslo je červená 9. A výherní číslo je červená 36, je vysoká a sudá. A výherní číslo je černá 13, je nízká a lichá, patří do druhého tuctu a prvního sloupce. Sousedí Easy. číslo 627. Frajáři jak hajdu. No a Nevíš, padla nám tohle. tam červená 16. Tak už tam- Dominantní muž. Vidíme, Tak co to je tam piča. padne. No Dobré. dobré, je tam ta černá. Má čas. Je to 15, je nízká a lichá, patří do druhého tuctu a třetího. S kroužkem jsem si tam čárek. Je tam opět černá 15, je nízká a lichá, patří a sousedí s čísly. No výherní číslo je 23, škoda. Třeba výherní číslo je červená 16, je nízká Easy. a sudá, patří do druhého tuctu a prvního sloupce. Výherní číslo je černá 20, je vysoká a sudá, patří do druhého tuctu a druhého sloupce. No a výherní číslo je černá 29, je vysoká a lichá, patří do třetího tuctu a druhého sloupce, sousedí s čísly, se vám to můžu říct, jako. A výherní číslo je červená 30, je vysoká a sudá, patří do třetího tuctu a třetího sloupce. No dobře, dobře. Výherní číslo je červená 16, je nízká a sudá, patří do druhého tuctu a prvního sloupce, sousedí. No, co je? A výherní číslo je černá 35, je vysoká a lichá, patří do třetího tuctu a prvního sloupce. A výherní číslo je černá 29, je vysoká a lichá. Co to je? A výherní číslo je červená 19, je vysoká a lichá, patří do druhého tuctu a je to dobrý. Ne. A výherní číslo je černá Easy. 15, je nízká a lichá, patří do druhého tuctu a třetího sloupce. Můžeme si zatočit. To? Můžeme se zatočit. Tak si zatočíme, chlap. Tak pojďme dělat love, dámy a pánové. Posílám uličku, už se točí na naše výherní číslo, které je 2. Dámy a pánové, další výherní číslo je 9, černá. To miluju. Teď si do prdele ty černé. To zase nebyl screen, no. Ty byl zvěkuje už. To byl taní skem. Banger. Easy. Nádhera. To správně. Tady 3 jenom. Málem. Alexi. Dámy a pánové, další výherní číslo je 0, 0, 0, národní data. Kdo víš, Macku třeba? Dámy a pánové, Dobře, mám se Skarleta a tady Petráčů. Vaše výherní kombinace. Se blíží. Piče, co zase bylo za backflip? Každopádně další výherní To je pasa. Tam. Proč ji nejdeš oči hrát? Traše. Dámy a pánové, další výherní Dám jste červeného na pat. Vy do mě vystřídáte na roletě. Jo, pojď kvído, piče, za chvilku. Za nějakých 25 minut, každopádně Kurva. To je koko. černá. To série. Ty piči, stěha černý mám, vole, co máš stěha černý mám? Špalku, vole. Já si taky příčer. Čemu to je naše? To je naše. Dámy a pánové, Kurně, další výherní číslo je to krásný červený motiv. Lépe to spočítám, vole, na výpisu z banky, vole. 12 a je to přesně Easy. tak. Přesně tak. Mám 60. Mám 60. Měl jsem, no. Červená. Díky, no, takový nějaký. 6 litrů, no, jsem poslal, vole, do toho, vole, do všeho, tak, vole, ještě potřebuji 40. Nedostane, no.